Ahojky, srdečně vás zdravím. Ráda bych se s váma podělila o to, co jsem prožila s Pánem Bohem. V církvi jsme se domluvili, že uděláme tak společný půst 24 hodinový. No a vyšlo to zrovna ten začátek na večer, kdy já jsem měla noční. Tak jsem jela do práce a říkala jsem si, no doufám, že bude klidná noční, že to bude všechno v pohodě. Ale klidná noční nebyla. Musela jsem řešit nějaké nepříjemné věci a záležitosti. Toho, co se vlastně dělo, jsem měla tak plnou hlavu. Prožíval jsem nějaké emoce a nedokázal jsem se před Pánem Bohem tak nějak stišit, sklidnit. A najednou mě napadlo, abych provolávala vlastně do toho duchovního světa. Ježíš je Pán a Král. On zvítězil, on je Pánem nade vším. A tady tímto vlastně způsobem jsem volala k Bohu a říkala ty Boží pravdy. A najednou se to úplně proměnilo. Najednou jsem cítila a prožívala takovou Boží sílu a moc. A mohla se vnímat tak Boží blízkost a přítomnost. O něco později jsem tak prožívala, jak mě Pán Bůh miluje. Jak kvůli mně, samozřejmě kvůli nám všem, ale v té chvíli jsem to prožívala osobně. Že kvůli mně Tatínek nebeský obětoval svého syna a on se nechal ukřižovat právě proto, že mě, že nás miluje. Mohla jsem opravdu to si to tak prožít s Tatínkem nebeským. A pak jsem si i sedla s kytarou, s tuškou, papírem a napsala jsem chválu a kousek vám z ní přečtu. Tebe velebím, tebe chválím, klečím na kolenou, vylévám duši svou. Vnímám tvou přítomnost, cítím tvůj dotek, blízkost. Nikdy mě neopustíš a nikdy se mě nezřekneš. Ty mě miluješ. Užívám si teplo tvé náruče, slyšíš mé srdce jak tluče. Přijímáš mě i s mými chybami a s láskou. Ty jsi můj Bůh, ty jsi mou spásou. Tak to je to, o co jsem se s vámi chtěla podělit, co jsem prožila s Pánem Bohem, jeho lásku ke mně. On nás miluje všechny, i tebe. Běž také do jeho blízkosti, do jeho přítomnosti, zavři se tak v pokojíku a modli se. A nebo jenom tak buď v jeho blízkosti a přítomnosti. Přeju vám všem požehnání.